Městská knihovna v Kravařích uspořádala pro své mladé čtenáře strašidelnou noc v knihovně, na kterou se pořádně vyzdobily jak knihovnice, tak pracovnice centra volného času. Pro 23 dětí, které tady přišly, je připraveno spoustu strašidelných soutěží, hrůzostrašné povídky a uvidíme, kdo se bát nebude. Děti se s troškou odvahy mohly opravdu vydovádět, například u soutěže, kdy si dávali různá strašidelná jména. Svůj strach museli překonat také při večeři, protože na ně čekaly opravdové strašidelné speciality. Máme pro ně připravené žele, ve které je vlastně rozpuštěné, jsou v něm rozpuštěné zuby a ještě máme krvavé prsty nachystané na večeři. A samozřejmě popír budou červený mok alias krev. Celému večeru bylo přizpůsobeno také večerní promítání, které bylo poslední tečkou programu před společným přespáním v knihovně. Budou tady spát, doufám, že se nebudou moc bát. Moc jsem se tady těšila na to spání a na hry. Je to tu super. Já si to tady strašně moc užívám a spal bych to ještě další 5 dnů. Mně se tady nejvíc líbila ta hra, jak jsme si dodělávali ty přívlastky za ty jména. Líbí se mi tady tahle ta hra na honinu, protože se musíme schovávat a navzájem se honíme. Z Kravař, Markéta Aníková.